Dámy a pánové, já vás vítám u mýho dalšího dílu na hru Far Cry 5 a nevím, proč tu nemám úkol hlavní. To je divné. Tu měl dostat úkol. Ten se jaksi nedostal. Liberate. Jo, dobrý. Uděláme tady ten úkol. Go to fishing dock. Tam zaběhneme ten kousíček. Je to není tábor. Není to tábor. Dobraž, dobraž. To je vlastně ten boathouse. Vylez! Au! Tyjo, to je kokotská zbraň. Devítku. Zlatátka. Drž hubu! Mám tě. No. Resistance points, co? Cože? Jdeme tam? Hoši, jdeme tam? To je dement. Co je? Co je? Pojď se mnou! Demente! Tak! Pojď se! To je dement. To je tak blbá zbraň tato. Ty vole. To je neskutečné. Propad FPS. Čekaně. To někdy občas bude no. To si zvykejte, je to prostě náročná hra. Tak to mám jako zrobit. O, takhle to mám udělat, Ježíš Maria. Dobré. Hotovo. Je loot. Aha. A co jako teďka mám dělat?
Teď propad. Pojď, kdy bude. Já jdu za tímhle dementem, tedy jako nevím, co znamená hire. Co znamená hire? Ne. Dobré. Reach the forest research station. Jo, mám, jsem měl získat partiáka, jasně. To mluvíš? Já nechci tuhle zbraň, ale. Dej mi jinou zbraň. The fuck is your deal? The fuck your, your deal. Pěkné, pěkné. I see a Peggy over there. Crouch it. Let's do this. I'm behind you. Keep moving. Ne, ne. Ty vole. Ty vole. Once the collapse comes, we'll only have each ne, other to rely ne. This is how it ends for me. Moving. Ne. Pěte do piče. Pěkně, pěkně. Dobré brácho, dobré ty. Zabiják. Ano, ty jsi zabiják. Co to je? Co to obrazovkou? Nějaké přežiší. Please help. You're an angel. Thank you. Seriously, thank you. Shit, kid. I'm impressed. There's more fighting you than I thought. You got a real shot at setting up this resistance. Jaký komp? Tento. Jo, uklízej tu. Ty on mě uklízí, ne? Jsi debil? Dělej. Ne. Go to the radio tower. Ty tady zůstaň, vole. Hej. Co to je s tou obrazovkou? Máš jinou zbraň? Máte někdo jinou zbraň? Já chci jinou zbraň, tady ta MP nachuja, ty vole. Úplně nemám rád. Úplně se s ním blbě skvělý. Molotov, vole. Sežerte molotov, třeba. SMG ammo, to je pěkný, vole. Tak jdeme na tu radio tower, no. Já jsem chtěl ještě ty vole si měnit zbraň, bo tady ta je fakt nachuja. Fakt nejde vyměnit? Mám jenom 9... Aha, pěkné. Pěkné, pěkné.
Tamto je. Jo. Tam za tam budem plavat. Měl bys plavat. Přesně tak. Ty vole, dívej na něho. Čum na něj, jak plave. Cliff. Cliff je ale zabiják. Cliff mi hodně pomohl. Tím tahle hra až na ten fail v prvním díle. A trošku failu v druhém, zatím je ta hra úplně easy. Taková čilovka, fajná. Čilovka jo, ne čilovka, abyste si mysleli. A jdeme teda na tu tower, tam doufám nikdo nebude. Activate, jasně, jasně. Slyším kontakt. Jak se mi to zdá? Halo. Jste tu někdo? Ukažte mi to. Jo, to vylezeme tak nahoru. To je v klidu. To je dobrý. Snaž se nespadnout. Vole, v klidu, to je pohoda. To miluju, to mě právě baví. To mě vždycky bavilo, to bylo nejvíc dobré. Kam teď? Jdu tady. A to také trošku jiné. Věže. Aha. Jsem vylezl a teď tady. Ale, nějaké vylepšení, ne asi. Ano, to měl ostrov je náš, zabraný. Hey deputy, I'm getting a strong signal now. Let's open up your map. I'll walk you through what I'm hearing. OK. On to zapne za mě, že jo? Let's look at the big picture. Zoom your map out so we can see the whole county. Jo, už. Počkej, Jacob je region a Fate region. A to je Johnův region. Sedm. Sedm těch. Je 52 misí, tady je. Sedm, jak se jmenou, těch táborů, tady je. Tam je zas osm. John Seed, ale on je Joseph, ne? A Joseph není John, ne? Nebo je? Ale vypadá jak on. Tady je kolik? 4, 7, 8. Ale zase tady je úplně hodně úkolů. 41, 52, 43, je strašně moc úkolů. To si dám asi v offscreenu. Ukázka? Nějaká? Nebo co se stane? Asi ukázka, ne? Tyhle mi to baví, to je strašně dobré. Jako ani víte, jak jsem se těšil, že natočím další díl z Far Cry 5, jako fakt mi to zatím baví, jak se mě. Jo, je to prostě, zatím mi to připomíná strašně Far Cry 3, jako v hodně věcech. Což je strašně super. Že Far Cry 3 byla nejvíc hra. Ty Oh shit. Deputy, I'm picking up something new out of Holland Valley. It's a broadcast from John. You need to see this. Ukaž. We are all sinners. Every one of us. You, me. Aha, tak to je jeho brácha. To je vidět, že jeho brácha. To není ten Joseph. To je fakt John. Clouds our minds. What if I told you you could be free from sin? What if I told you that everything you ever dreamed
could come true? What if I told you that everything could be overcome if you embraced an idea? That freedom from sin can come from the power of just one word. Yeah! Hmm. What? Hey! Teta? I am a sinner. Yes. I wish to be unburdened. Yes. I must be redeemed. If you're watching this, know that you have been selected. You will be cleansed. You will confess your sins, and you will be offered atonement. Don't worry. You don't have to do anything. We'll come for you. Welcome to Eden's Gate. Fuck. John C. Hacnova, you don't have Hacnova. She's in a world of shit, kid. You gotta get going. Tak jo. To teda dělat nebudeš. Hey kid, I marked three locations to your map to get you started. The lumber mill up north, the Hope County Jail to the east, and the town of Falls End to the west. Now it's your call, but if I were you, I'd start with Falls End. Hele. Story mi se. Aha. Pastore mi se tady, že? Falls End has fallen to the Peggies. Potřebuji auto. Dejte mi auto! Co to je, ty vole, tu ani auto není pořádné. Tam by se jmenuje jak? Nic, ale tady. Tu je auto. Si vezmu hned. Vy to sem! Hej, co to je? Ne. Au. Au, ajs. Nechte mě žít. Zas mi propadá FPS, ty vole, to musím zase snížit. Tak co máme dolů? Nic, tak tu asi ne, něco. Vento, pojď. Mám to. Co to je, kurva? Prosil bych na hlavní úkol, což je tady. To je za kurva, pojď sem. Au. Pojď za to.
z toho mé pojebe už. Tak já myslím něco níž, tak tohle asi ne ještě. Au. Já to nepochopím, já to nechápu. Tak to snížíme, no. Co už? Něco bude mít na louno. Že můj program je totálně spičený. Dobrý, ale tím pádem můžu aspoň zvýšit tamto. Já se fakt omlouvám. To zvýšíme. To zvýšíme. A tohle zvýšíme. A toto. Tam 2000 metrů, pojď, pojď, pojď. Furt mi propadá FPS, ale co bohužel nadělám. Kolik máme času? Je úplně málo. On to jedu jenom. A pojď, pojď, pojď. John C. z region, ano. Mohl by si držet hubu. Hele! U tady toho zastavíme. Tady to uděláme příště, ano. Nebo já to udělám off screenu asi. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like. A zatím teda čus.